Ano, tak velmi krátce, kdybych měl představit profesorku Jiříčnou, tak tady budu mluvit 20 minut, ale s námi, s vysokoškolským prostředím je samozřejmě spojena nejenom tím, že zde vystudovala, poté vystudovala, myslím, na Akademii výtvarných umění ještě jednou, ale taky je profesorkou na Vysoké škole umělecké průmyslové v Praze. Tak. Já nejsem ten pravý člověk, který mluví o umění, protože architekti a umění, to je taková sporná otázka, kdy je architektura umění, kdy není architektura umění a kolik umění je obsažené v architektuře a kdy a tak. Ale patřím do spolku, který se jmenuje Královská akademie umění. A tak jsem se na začátku začala ptát všech umělců, co si o tomto tématu myslí, ale tím jsem daleko nedošla. Tak jsem jako vždycky nakonec skončila sama se sebou a asi to nebude příliš zajímavé, anebo nebude to velký příspěvek k této otázce. Ale já bych to chtěla trošku poobrátit. Ten panel se jmenuje Krásou, nebo skrz krásu poznáváme svět. Já si myslím, že to je obráceně. Já si myslím, že skrz svět se naučíme poznávat krásu. A tak těch pár obrázků, které v 5 minutách vám ukážu, tak tím bych chtěla dokázat, že to možná není úplně špatný. Jinak jsem si tady napsala několik poznámek a protože těch 5 minut je velice krátkých, tak já bych jenom chtěla vysvětlit, o čem ty všechny images nebo všechny ty diapozitivy nebo obrázky, k čemu vedou. Jednak máte klidně 10 minut, žádný problém. Pardon. Máte klidně 10 minut. Ano, mám 10 minut, tak dobře. Tak. To jsou několik protikladů, na který bych chtěla jenom tak jako upozornit. Je to základem každého kreativního procesu je inspirace. Měč skrz inspiraci vznikne ten kreativní proces. A té inspiraci patří představivost. Inspirace přijde a z té inspirace skrz svou představivost, imagination, začne ten kreativní proces. Další dva protiklady, nebo já neříkám ani protiklady, ale je intelekt a instinkt. V našem, obzvlášť tom umělecku, který nazývám, nebo v tom procesu, který nazýváme uměním, je velice silný, já se domnívám, někdy víc, někdy míň, instinktivní proces, že reagujeme na svoje okolí. Pak je to samozřejmě conscious a instinktivní, nebo rozumový a instinktivní. Dobrý a špatný jsou nějaké hranice, jsou nějaké definice jednoho nebo druhého, kdy umění nebo art začne být craft neboli řemeslo. A já teď, když tím projdu, tak bych jenom chtěla, abyste sami o sobě posoudili, kde jsou tyhle ty hranice. Já začínám obrázkem vody a když se podíváte, tak je to voda. A já tenhle ten obrázek jenom ze zajímavosti dávám, když učím dětem, studentům, dospělým, umělcům, neumělcům. A vždycky se jich zeptám, co s tím obrázkem mají spojeného, co ta jejich představivost dovede z takového malého, neutrálního obrázku vyvodit. A můžu vám říct, že bychom mohli poslouchat hodiny, že v tom lidi vidějí nejenom to, že to je hloubka, pohyb, odrazivost, barva, všecko možné, co souvisí s, řekněme, s uměleckým architektonickým interpretací, ale někdy v tom lidi vidějí i lidské vztahy a to je tam, kde samozřejmě se naše intelektuální a instinktivní schopnosti dovedou jakýmsi způsobem orientovat. Samozřejmě v tomto samém obrázku, kde je ta voda, pořád ta samá voda, ale spojená se vzduchem, a která samozřejmě v lidích vyvozuje úplně jiné emoce a jiné procesy. Tenhle ten obrázek já ukazuju velice často a ukazuju ho velice často proto, protože to je jedna věc, která jmenuje se Stonehenge, jak jistě všichni jste poznali, a tam je
jedna věc, která je zajímavá. Na jedné straně je to ta materiální součást země a nad ní je ta, co já tomu říkám, ta intelektuální, ta spirituální část, což je v této případě vzduch. A ta tranzice mezi těma dvěma je to, co lidé, jak tu masu ze země zvednou, aby ji pozvedli někam směrem k tomu intelektuálnímu, spirituálnímu světu. Jestli je to umění nebo ne, nechám otázku otevřenou. Podobný příklad zase krása. Teď se opravdu nebudu zabývat obrázky, ale jenom ukážu to, co je svět kolem nás a co víceméně nám příroda jako element, kterého jsme částí, který nám nabízí. Zase tady je ta hranice moře a nebe, že v tom je ten měsíc. Tohle, to jsou jenom krásy, které my se naučíme z toho, že přírodu pozorujeme, jim rozumět. A kde ta krása se stane uměním, tohle to je Bob Viola, a jsou to, jeden je obraz vody a jeden je textura nebo struktura, ten samý umělec, obrázky pouště, zase Bob Viola na levé straně a Thierry Mugler, módní návrhář na straně druhé a tady jeden z umělců, který jako z mého hlediska je jeden z největších odborníků na hraní si se světlem, kde on vytváří prostory bez hranic jenom tím, že používá různé barvy světla, Bob Turrell. Primitivní umění, se jenom trochu napiju, velice jednoduše zobrazuje ty nejdůležitější, jako je to umění, je to teď tomu říkáme umění, ale byla to nutnost, řekněme, primitivních lidí nějakým způsobem zaznamenat skutečnost. A nejdůležitější element, ruka. Ten kontakt mezi mozkem nebo tím intelektem a rukou je vůbec jedna z nejdůležitějších a nejpodstatnějších částí naší existence. Děkuji za zhasnutí světla. A ten kontakt víceméně, co je tady vyjádřeno v téhleté španělské jeskyni, opravdu pořád ta nejdůležitější součást jakéhokoliv kreativního procesu. Tenhle ten obrázek mi dal můj kolega, když jeho dceři byly 3 roky. A ten proces vyjadřování se je pořád ten samý, jako v té primitivní jeskyni. Víte, co to je? Já vám to povím. Já jsem to taky nevěděla. Je to jelen, který běží v lese a poněvadž fouká vítr, tak mu vlají parohy. A je to úplně jasný, když se pak na to podíváte, ale ten proces, ta ruka, myšlení, pořád se to vrací k tomu. Samozřejmě, my jsme se zlepšili a teď tohleto všecko je to craft nebo řemeslo, umění, kde jedna končí a druhá začíná. Tohle jsou všecko historické prvky. Teď jenom, poněvadž jsme obklopeni přírodou, jak jsem na začátku řekla, tak moje oblíbené obrázky, jak staví příroda, jsme architekti, mně to je velice blízké. V přírodě nemluvíme o umění, ale všechny klouby na našich stavbách, všechny jednotlivé detaily, jednotlivé řešení technických problémů. Tady tato moucha má sosa, který je 12 cm dlouhý a který se zatočí, jo, když vysaje pil, jako se dnešní luxy vytáhnou dráty. Všechny struktury, které jsou nám známé a jsou dokonce nám dosažitelné a které teď používáme. Přitom příroda je plná barev. Architekti většinou se soustředí na šedou anebo bílou, případně černou. Ale když ten obrázek dáte a když nevíte, co to je, tak klidně to může někdo nazvat uměním.
já v architektuře, možná, že tady není dost architektů, aby se tomu zasmáli, ale my tomu levému, tomu obrázku na vaší levé straně říkáme Richard, protože to je jako architektura Richarda Rogersa, který se skládá jenom z těch nejdůležitějších kloubů, daktů a tak dále, zatímco ten druhý se jmenuje Norman, jako Norm Foster, který to všechno zabalí do skla. A tady ta moucha dole, to je jenom asi osud architekta, že všechna ta krása je jenom proto, aby ta ropucha sežrala. Jako základní začátek života je víceméně tento agresivní objekt, který atakuje měkké vajíčko a přitom z tohoto procesu velice agresivního vzniká ta nejkrásnější věc, nový život. Z historie, když se podíváme na tvorbu, tak v jakém poměru je ten instinkt a rozum v procesu stváření povrchu země víceméně, nebo okamžitě začíná zase jako ty Stonehenge, ten první moment zvednout tu hmotu nahoru, v Jemen, první mrakodrapy. I babylonská věž ukazuje, všecko se směřuje nahoru. A když se podíváte na pár obrázků utopie, z těch první architektonické utopie, tak víceméně se to, Wies van der Rohe, snad nejkrásnější obrázek architekta tuškou na kouse pauzáku. Všechny ty objekty jdou do výšky, i když po druhé světové válce ta utopie se trošku směřuje jiným směrem. Zase je to umění, nebo to byla jenom funkčnost ochránit města od poluce, se říká na česky pollution. Ano, tak. A všechny představy Isosaki, budování architektury Walking City, Ron Heron, zakopání se do země. A přitom všechny tyto představy vedly víceméně k katastrofálním tragédiím. Tady jeden z nejlepších architektů, Niemeyer, postaví světlo, postaví Brazílii, která opravdu... Nemůže člověk říct, že tady nešlo o umění. Ten člověk opravdu vytvořil krásné proporční elementy. Na druhé straně Brazílie vznikla na okraji tohoto města, protože technologie a protože život nebyl možný v tom, co on tak krásně navrhnul. A to samé se dá říct o Chandigarhu, kde zase ta krása víceméně se stala katastrofou a víceméně neštěstím. Mnoho umělců se inspiruje právě tím, co je pro některé katastrofální výplod civilizace, smetiště, které vzrůstají kolem našich měst a viadukty. Ale já jsem právě byla teď na výstavě umělce, který se inspiruje právě těmito odpadkovými situacemi. A tady jenom jeden příklad té utopie poválečné, kdy skutečně ta technologie umožňuje postavit něco, co opravdu si lidi představovali, že není dostupné ještě v nedávné době. Já si to dobře pamatuju. Těžko se dá říct, že mravenci vybudovali falický symbol, ale přesto vybudovali nejlépe fungující mraveniště. A samozřejmě toto mraveniště člověk vidí kolem sebe v jednom kuse. Je to umění, je to dobrá architektura, špatná architektura, města, chceme takhle bydlet. Toto je zase obdoba toho Walking City. Nahoru, vznít se do oblaků, pod vodou a samozřejmě odpověď umělce, který je teď umělcem,
který na jednu z nejdůležitějších architektonických budov v Londýně, což je budova Národního divadla od Lasduna, napíše boring, nudné. Tento samý umělec tady zhodnotil lidské počínání, že pokud nezničíme všechny přírodní zdroje, tak si člověk nemůže říkat člověkem. Na druhé straně umění nebo síla umění malíře, který na, když jsme zbourali jednu berlínskou zeď, tak jsme ji nahradili druhou, ale jedině umělec může v ní udělat tento krásný otvor, kde si chlapeček hraje na písku mezi Izraeli a Palestínou. A když se vrátím jenom rychle k tomu instinktivnímu, tohle to jsou obrázky, které jsem našla před asi 20 lety v Perimeči, kde je 13x milion zvětšená molekula na levé straně železa, hliníku na pravé straně zlata a elektromagnetického pole. Ten rozdíl mezi, jak jsem to na začátku vyjmenovala, nebudu ten papír číst znova, uměním, krásou, intelektem, instinktem, je ve všech prvcích, které kolujou v našem světě. Čili my jako máme určitě podstatnění ten instinktivní proces vnímat a používat ho, když se to naučíme, nebo když se mu naučíme rozumět. A tohle to je jenom takové povzbuzení, že aby mák mohl rozkvíst, tak tahle ta hrozná šlupka se všema picholcema a se všou těžkostí, ty malé kvítky a máku musí od sebe odhodit. Samozřejmě, náš svět je teď víceméně definován koordinacemi, ale přesto já vám ukážu svůj oblíbený graf, kde jsme se domluvili i s umělci, že tvoří zrovna tak jako architekti, kde začnete, jdete dolů nahoru, pak se zamotáte, jdete skrz všechen procesy, se všecko prostě zmotá, zamotá, zkomplikuje, pak jdete zpátky dopředu, více se ztratíte, otočíte se 180 stupňů, nevíte, kam vlastně jdete a pak se otáčíte circus, jako kočíte se dokola. A potom s příspěvkem určité zkušenosti, pochopení toho, co děláte, obrovského množství odvahy a štěstí, s trochou talentu, já se domnívám, že v tom taky má být trošku skromnosti, disciplíny a úžasné množství úsilí, které a pilnou prací, se které vás pot vytvoří moře, ve kterém další živočichové mají možnost na život. Většinou se minete cíle úplně, někdy se skoro minete a málo kdy v životě se strefíte. A myslím si, že to jako patří jak umění, tak architektům, a tak každému člověku, který má jakoukoliv kreativní schopnost se vyjádřit.